že vás vezmu do zákulisí. Tak takhle to vypadá, tudy jdou kluci na led. Tudy se vchází. Hi girls! To jsou tady místní uklízečky ledu. No, takže zhruba takhle to vypadá. Dneska je první zápas sezóny NHL, takže ještě pro vás zkusím natočit úplný začátek. Takovýhle šrumec je tady vzadu. A tamhle, takhle v chodbě, jsou šatny. Number 67, Michael! Za chvilku už to začne. Tady mám Hudlerovu ženu, Šmídovu ženu, takže český gang. A vy, co sledujete hokej, tak víte, že Flames úplně ten první zápas vstup do nové sezóny nevyšel podle představ. No a abyste věděli, co se děje o půlnoci a v domech českých hokejistů, tak se děje to, že manželky, přítelkyně vaří. Takže já o půlnoci dělám plněnou vepřovou panenku s bramborovou kaší. Nevím, jestli by ze mě polorejch měla radost, ale hele, na půlnoc je to dobrý. Takže já to tady jdu dokuchtit, to bude nálada. Tak se na vás těším zase příště. Ahoj.